Já jsem rok nevyšla z cely bez zavázaných očí. Tady se ta kůlka otočila, roztrhla plíce a dodnes mám projektil v plíci. Na mě jich potom bylo 13. A pak jsem ho slyšel poprvé v životě promluvit a řekl mě: tatínku, přijď taky k nám domů. Když to podepíšeš, půjdeš zítra domů. Když to nepodepíšeš, čeká tě špagát. Způsobením komunistických zastupitelů jsem velmi spokojen. Jsou spolehliví, jsou seriózní, jsou věcní. Já si dovedu představit tady modelky pro celostátní vládu. Člověk je tak naivní, že nějak očekává, že všecko se hned zlepší. A co jste pro svobodu ochotni udělat vy?